Brej večír. Brej večír, chtěl bych se přihlásit do vašeho LOL týmu. Sice jsem to stáhnul teprve dneska, ale já si jako myslím, že mám velký potenciál. Proti botům si to dávám s Garenem jak pan a ruku na srdce, česká scéna jsou jako boti. Ahoj lidi, tady Alex týmu Esuba. Jelikož nám píšete skoro každý den spoustu dotazů ohledně toho, jak se dostat do eSuby a co pro to všechno musíte udělat, tak my jsme se rozhodli, že pro vás natočíme takové krátké videjko, kde vám to všechno objasníme. Nejprve si ale pojďme ukázat, jak taková žádost o vstup do týmu rozhodně nemá vypadat. Mám tady pro vás pár příkladů. Takže k vám můžu, jestli se můžu zeptat, můj kamarád, tak se ptám, jestli jsem u vás v týmu. Brej večír. Chtěl bych se přihlásit do vašeho LOL týmu. Sice jsem to stáhnul teprve dneska, ale já si to jako myslím, že mám velký potenciál. Proti botům si to dávám s Garenem jak pán a ruku na srdce. Česká scéna jsou jako ty boti. Takže když se sejdeme a probereme plat? Tak jo. Měl bych zájem o vstup do týmu eSuba jako podavač pití nebo masér. Mám dlouholetou praxi a pití jsem podával v nejlepších týmech ČR, jako je Extatus a další. Pokud byste měli zájem o mé služby, tak mi prosím odepište. Případně vám mohu zaslat svůj životopis. Teď vážně. Ne, ale teď vážně. Pokud opravdu usilujete o to, reprezentovat eSubu, tak jsem si pro vás připravil takové tři základní body, které když se budete držet, tak vám tu cestu k nám velmi usnadní. Prvním takovým základním bodem je hlavně být aktivní v turnajích. Pokud nic nebudete hrát, žádné turnaje, žádné ligy, tak si tě nemůžeme ani my, ani naši trenéři všimnout a nabrat tě do týmu. Druhý bod, být úspěšný. Tohle není úplně nutná podmínka, ale jako tým si klademe jenom ty nejvyšší cíle, takže je u nás nějaká základní hranice skillu a znalosti hry určitě vyžadována. Třetí a poslední bod, na který hráči často zapomínají, je slušné chování. Vedeme naše hráče k úctě, pokoře k soupeřům a dodržování fair play. Ale abyste ode mě neslyšeli jenom samou teorii, tak si pojďte poslechnout, jak se k nám dostali tito hráči. Můj první pokus o vstup do eSuby dopadl neúspěšně a stejně jako většina z vás jsem byl odmítnut. Začal jsem na sebe teda celkově víc pracovat, více angažovat v turnajích a odnášet si z nich celkově lepší místa. Nakonec mě všimla sama eSuba. Ozvali se mi, dohodli jsme podmínky a byl jsem in. Můj bývalý tým se rozpadlo, složil jsem si vlastní tým s klukama, s kterýma jsme chtěli poctivě trénovat. V té době jsem byl v kontaktu s Benkym, který byl pořád součástí eSuby a ty na základě našich dobrých výsledků se nás rozhodli angažovat. Tak jsem se dostal do eSuby, tak jsem vlastně kontaktoval pana šéfa a Láďu ohledně toho, že tady mám takovýhle tým, takovýhle hráče a nějakou tu historii o nás, kdo vůbec jsme, co jsme, odkud jsme přišli a tak dále. A vedení odsouhlasilo a tím pádem sedím tady na gauči a říkám, že jsem eSubě. Další častý typ dotazů od vás je, jak se dostat do eSuby ve hře, ve které sekci ještě nemáme. Abychom vůbec uvažovali o zařazení nového titulu do našich řad, tak důležité je, aby daný titul měl na naší CZSK scéně velkou fanouškovskou a diváckou základnu. Pořádali se v něm pravidelně turnaje a ligy a scéna byla aktivní. Tak jo, já doufám, že vám tyhle rady aspoň trochu pomohly a třeba se jednou tady v eSubě uvidíme právě s tebou. Tak čau.